Chcete si objednat? Ano, prosím. Slečno, víte, co máte? Vy a revoluce společný. Ne. Jste Sametová. Slečno, víte, co máte společného s Brnem? Ne. Jaký pěkná díra. Slečno. Ano. Teď co máme společného my tři? Ne. Jsme z Brna. Gratuluju. Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.